Vylezla až nahoru. Bude panička za tebou se podívat, jo? Ahoj, zlatecku. No jo, ty jsi vylezl až nahoru, já vím. Ano, voním krémem, že? Co, je to voňavé? Ano. Ano, voním krémem, to víš, že jo. Hodný kluk, jasně. Kdo pak to jde? Ahoj. Ahoj, jakou máme náladu, dostanu z kofacku? Nedostanu facku, že ano, mám takový krém, který ti voní. Ty jsi šikulka, no jasně. Mám voňavý krémek, ano. Tak jo, ty jsi moje šikulka, ano, už je nám líp, že? Už máme zuby pryč, teda aspoň některé, že? Máme, počkej, Laduško, máme. Au, au, a už jsme dostali facku. Teď jsme dostali facku, už nemůžeme. To bylo všecko. No jo, ano, dej tu ruku pryč, teď jsem tě hladila, že? A teď už to nejde. No jo, myslela jsem, že to bude hezké. A to nevadí, já to beru. Drž se, draku, jo?